Takže ahoj, tady Petgrs, předem se omlouvám za moji náladu, protože dneska, jak jste si podle názvu videa mohli přečíst, tak dneska budeme mluvit o množírnách. Připravila jsem si tady pro vás tohle video, abyste věděli, je točeno kvůli tomu, aby si lidi prostě otevřeli oči v tomhle případu a nepodporovali ty množírny. Já chápu ty lidi, kteří o tom neví, o těch množírnách. Tak to tak jako, tak dobrý, tak oni o tom neví, tak vám taky tady poradím, jak se tomu vyhnout, podporování těch množíren, jak se tomu vyhneme. Řeknu vám, jak to vypadá v těch množírnách, napíšu vám do popisku videa, vám napíšu nějaký ty firmy, který se tím zabývají, tím týráním pejsků neboli množírnách, továrnách na psy. A můžeme začít. Teda, ta továrna na psy neboli množírna, tak prostě se nachází v nějakém prostě domě, prostě, kde by se ani netušili, že to může být, protože oni samozřejmě to mají na tajno, samozřejmě, ty množitelé. Teda, pejsci jsou uzavřený v klecích hnusných, všude to tam mají, všude tam močí, protože nemůžou chodit ven a dál. A teda mají červivý pití, jídlo, o tom radši ani nemluvím. Prostě jsou ve tmě, jsou jenom na množení, aby ty množitelé se tím samozřejmě vydělávali. Tyhle ty štěňátka, který to tak jsou teda na bazaru, jsou hezky nafocený. Píše se o nich, že jsou čistotný. Jsou nafocený prostě v nějakých peřiklech nebo prostě hezky. Já už jsem se málem chytla na to štěňátko. Já, jak jsem měla Majinku nebo nějaký štěňátko, teď se omlouvám, ona teď je rozsuchaná, se hrála. No a takže tak prostě jsem na to málem narazila. Pak jsem viděla jedno video, chtěla jsem si to štěňátko koupit. Viděla jsem pak jedno video, kdy se říkalo, tam se ukazovalo, co je v bazošu jako za ty štěňátka z množíren a teda bylo tam vyfocený přesně to, co jsem si chtěla koupit. Takže okamžitě samozřejmě jsem měla štěstí, že jsem ho nevychytala a jsem za to ráda. No, každopádně si myslím, že to vychytal někdo jiný, že jako to, že to je smutný, no. Takže je to jako škoda, že se tyhle věci provozujou a byla bych ráda, kdyby jako se tomu nezabránilo, což asi nepůjde, ale trošku, aby se tak nepodporovaly ty množírny. Takže proto vám teď poradím teda, já omlouvám se, já jdu. Proto vám teď poradím, tady je Davidek. Já vám teď poradím, jak teda, abyste se nekoupili toho pejska z množírny, jak se tomu vyhnout. Teda za prvé, jako ty pejsci většinou bývají bez papíru a jako prostě píše se o nich, že jsou čistotní, tak a teda většinou se to ukazuje v tom chování těch majitelů, že tam třeba přijedete a oni vám to hnedka na místě přijdou, vydají z kapsy nebo něco a prostě řeknou, tak tady to máte. Třeba donesou, třeba jako to nemůžete samozřejmě poznat, jestli to je pravá matka nebo ne, což je na tom dost blbý, že oni vytáhnou prostě jinou matku, nějakou stejnou, která je stejná rasa a prostě ji ukazují, že to je její mamka, no protože ví, že ta pravá její mamka jako je ve strašném stavu a umírá tam na místě. Takže jako si na to prosím vás dávejte pozor a já dneska budu končit, v popisku videa budete mít teda ty firmy na to a můžete se na to kouknout a teda
dejte like, v případě odběr, budu za to ráda a taky budu ráda dost za to, kdyby se to jako rozšířilo. Sdílejte, dávajte lajky, odbírejte a bude to asi všechno. Tak, ahoj.